Teďka jde do finále pro děti. Teď to bude pro dospělí. Tady zatím můžete vyzkoušet ten, co teče ještě tady z toho. Tak mě to vyskou možná, takže oni to docela hodně, jo. Ne, to bylo tak si sedí, a šlapeme spolu, dobrý. Kolo, no. Já tě nedokážu ti dát vej. Jo? Máš krátký nohy. Podívej na tyto jablíčka a pustíme, jo? Zámeš to šlapat. Tak. Máš to sám? Ne. To na vás. Víte, jak je správný pospěch, jsme ve čtvrtí. Měsíčky možná stačí, nebo aby to nebylo kulatý. Takže ono to kulatý by to nebralo, stačí liše. Market jsem Míša ještě nechceme. Prosím? Chci když na to teď, hele, chceme jít na nic, jo, to je jediný uzavírat, to nic má, no, tak šli, tak uvidíme, a pak bude z toho, ne? Máme toho co krýto. Už to nejde. Bravo. Takovýhle si sem. Koupi. Někdo tam Alvík. To žere nějak všechno. A patr, já tam nežukne do toho. Takže ještě nemám vyjádrat. Ne, to je to nějaký jako ten. Musíš na listování. To je dobře, že to dělali úplně celý. Jak by to mohlo být? Tak komu to musíte listovat? Nebo takhle.
Jako vydrží sice do vás, ale povádá vás tolik na oslovy, že zimní. Takže Sparta.
Je, čau. Jenom v tomhle průhle. Tady stačí na půlku a tady ono to zkrouste. Máš, jo. Jo,